Hezký den, milí diváci. S velkou radostí a úctou vítám ve studiu Ernestinu Velechovskou. Ahoj, buď u nás vítána. Děkuji, ahoj a zdravím všechny diváky srdečně. Jsem moc ráda, že jsi tady a že si popovídáme o velmi zajímavých a velmi vážných tématech. I ta vážná témata můžeme brát s lehkostí, ano. Když o nich povídáme, ano. Abychom se zbytečně nezatěžovali ještě více, než je to třeba venku v těch procesech. Přesně tak to je. Jak se máš, jak se ti daří? Daří se mi asi jako všem, možná trochu hekticky, všichni to určitě známe, ano. Že teď máme vygradovaný čas a to tak, že velmi, velmi, velmi plány nám nevycházejí. Jeden moudrost říká, chceme-li Boha rozesmát, sdělme mu svůj plán. A myslím si, že v tomto duchu se všichni ocitáme v různých situacích, kdy si můžeme vyzkoušet, že jsme naprosto jasně vedení, že jsou věci jinak, vedení k odevzdání a k moudrosti konání, ať děláme cokoliv. Já kolikrát čestnu, že něco si člověk naplánuje, pak se to celý přeposkládá a že to vyjde většinou vždycky líp, mnohem líp, efektivněji a krásně, nebo prostě po všech stránkách lepší, než co člověk sám vymyslel. A pak si jenom říkám, a příště vůbec nemusím nic plánovat, jenom vyšlu myšlenku a ono se to samo poskládá. Ano, jsme naučeni vymýšlet věci hlavou, ale hlava ta potřebuje konstrukci. A ano. To potřebuje vymyslet krok za krokem. Kdežto intuice, ta zná optimální čas a optimální ano. formu. A když přestaneme životu házet klacky pod nohy, tak nám to právě vyjde vždycky optimálněji, než jsme sami očekávali. Ano, čili máme pochopit, že ta hlava má být hlavně pomocníkem. Ano. A ne pánem. Ano, ano. A to se učíme, viď? Celé životy. Přesně tak. Takže nejenom zrychlování času, ale já jsem si všimla ještě jedné věci v poslední době. Přestože ten čas je někdy velmi hektický a procesy teda běží na plné obrátky u každého, tak nabýváme takovou lehkost, takový nadhled. Dříve jsem měla pocit, že ať se dělo cokoliv, vždycky jsem jako byla v tom všem a snažila jsem se v tom vyznat, porozumět tomu a nejlépe to i zorganizovat, aby to jako fungovalo líp nebo hůř. Nikdy. Podle toho, jestli jsem pracovala hlavou nebo srdíčkem, ale teď poslední době mám takový pocit, že ty energie, jak se zvedají, čili vibrace, planety se zvedají, tak často vůbec není třeba nějak zasahovat, nechat to jenom dít, proudit, pozorovat to bez jakýchkoliv emocí, že vlastně člověk, já nevím, jak to máš ty, ale poslední dobou vnímám víc a víc, že ani není dobrý do toho zasahovat, protože jakoby člověk naruší nějaký ten proces, který je samovolný. Ano, no to všechno souvisí i, aspoň v mém vnímání, s kvalitou času, s tím celkovým děním, ve kterém jsme, když si uvědomíme, v jakém jsme roce, když vnímáme, že máme ten rok 2019, tak moje vnímání říká, že v tomto roce končí naše příprava pro celý další věk. My se vlastně připravujeme na celé tisíciletí. Teď ta 19, 1 až 9, cesta duše, 19 nám uzavírá to naše dozrání, naši přípravu a zároveň určuje, v uvozovkách určuje, jaká bude naše cesta dál. Protože už za rohem máme 2020, ale ta 19 je dozrávání. Dozrávání celého toho procesu. Začali jsme v roce 2000, kdy tedy ta 19 ještě se přenáší v nás dál a teď tímto rokem dozráváme, uzavírají se kruhy. Uzavírají se kruhy, ať je to náš osobní soukromý malý kruh nějakého tématu. Tématu ve vztahu, v práci, vůbec na naší cestě, že se setkáváme s někým, s kým jsme se neviděli 25 let a najednou se s ním sejdeme, protože tehdy třeba jsme měli nějaký konflikt a dnes ho potkáme jen tak. A
To má svůj význam. To je právě to uzavírání kruhu, kdy my máme možnost, když se setkáme zase s tím tématem, tak máme možnost vyjít jinak. A podle toho, jak my v tom našem dozrání zužitkujeme celou tu cestu, i třeba těch v tom příkladu 25 let, co jsme se s tím člověkem neviděli, jak zužitkujeme a jak nastavíme ten postoj k sobě navzájem dál, tak to je vlastně ta určující cesta. A takhle se uzavírají vývojové kruhy i obecně celého lidstva. Nás úplně všech. Ano. V podstatě jednička začátek a devítka konec. Nebo jednička zrození dítěte a devítka vlastně moudrost starce. Ano. Dozrání a příprava k porodu, k přerodu, k výjití do jiné roviny, do jiné dimenze. Je to stejné jako v těhotenství. To naprosto stejné. V 9. měsíci zároveň miminko už je hotové a už dozrává. Je to stejné jako jablíčko. Už je hotové, ale dozrává, aby bylo chutné. A my jsme tady v tom dozrávání lidstva celkově, abychom mohli přejít dál do rozšířeného vědomí, do vyšších schopností. Kdy se tak stane? To bychom mohli třeba i spekulovat. Mohli bychom si říct, bude to za 2 roky, bude to tak a tak. Bude to, až to bude. Ale důležité je, že si můžeme uvědomovat, že všechno to, co se děje, i ten chaos, který teď vládne, často v našich životech, často ve společnosti, často na celé planetě, že i ten chaos je vlastně součástí té přerodové fáze. Ale stojí za to si ho uvědomovat a nenechat se jim stáhnout s tím chaosem. Chaos je vždycky prospěšný v tom smyslu, že z každého chaosu vyjde něco nového. Chaos vždycky zamíchá karty, aby to, co bylo předtím, mohlo být zužitkováno pro ten posun. Ale když se v něm ztratíme, tak si zopakujeme kolečko. To je pravda. Jak vnímáš příští rok? Většina lidí se obává na roku 2020, že 20, to je takový nepsaný zákon, čísla osudu, že vlastně dojde k nějakému zúčtování nebo dochází k zúčtování. Že prostě ta 20 je těžké číslo a vlastně budou 2 20 vedle sebe. Budou 2 20 a ono, můžeme se na to podívat jak tím pohledem, že to bude těžké, tak tím pohledem, že je to vlastně milost, že je to možnost, že je to šance. Záleží na každém z nás, je to jako s tou sklenicí, poloprázdná na půl plná. A jestliže si uvědomíme, že ta 20 je osudová, ona je osudová, ale já si mohu zároveň uvědomit, že ten další osud si tvořím já. Že ten osud mám z velké části sama ve svých rukách. Každý z nás. A i tady můžeme sklouznout do nějaké bezmoci a říct si, no jo, ale jak se to dělá, co s tím mám udělat. Samozřejmě, to jsou přirozené procesy, kdy pochybujeme, umíme to, je to naše součást. Ale důležité je zároveň, když mám pochybnost, abych si uvědomila, že mám také sílu víry a důvěry a že nic jiného mě nevytáhne, než moje víra, která je tady uvnitř mě, intimní, důvěrná záležitost, že je tu vyšší síla ve mně, přeze mě, kterou mohu použít. Že tato víra mi umožní, abych já i tou osudovou fází prošla s mírem, prošla pevné síle i s odvahou. Odvaha také je nezbytná a potřebná. Ona už dnes, nejenom příštím roce. Ale jestliže je osudová, tak osud není jenom špatný. Osud je i dobrý. I když ze začátku tak nevypadá. A možná i zjistíme, že všechny ty těžkosti, které máme v životě, že nám vlastně slouží proto, abychom se rozvinuli, abychom se posunuli dál. A možná ta osudovost bude i v tom, že budeme otevírání postupně z toho našeho moudrého nitra, z vyššího vědomí, že budeme postupně otevírání vyšším schopnostem.
vyšším možnostem, které zatím jsou skryté. Protože v tomto roce jsme naplnili naplňujeme ještě stále tu vývojovou cestu, která příštím roce je zužitkována. A jestliže máme skryté schopnosti, jako například telepatie, levitace, tak v některém okamžiku se v nás začnou tyto schopnosti skryté probouzet. Je jich samozřejmě mnohem více. Ale oni už i dnes jsou dobře vidět, například na tématech volných energií a podobně. A tak, jako se objevují takzvané volné energie venku, ve společnosti, tak oni jsou i v nás. Tohle všechno působí i v nás. A co když ta osudovost je právě impulzem i k aktivaci těchto sil? Samozřejmě je tady i ta druhá strana, kdy potřebujeme nějakou překážku překročit. Ernestínko, ty jsi přesně před rokem, to bylo na podzim, v roce 2018, spustila velmi silnou vlnu duchovní akci, nebo nevím, jak to nazvat, transformační vlnu, která vlastně měla podpořit nejenom naši republiku, Českou kotlinu, ale v podstatě více než Evropu. A vlastně teď nějakým způsobem ta vlna se uzavírá a ty otevíráš další nové téma, další vlnu. Ano, my jsme začali v listopadě loňského roku, na přelomu listopad-prosinec, jsme aktivovali 25 hodin ticha, 24 plus hodinu ticha. Ono to tehdy trvalo déle, kdy jsme byli 3 dny vlastně v naladění, kdy jsme podporovali mír v nás, smíření s naší cestou, smíření ve vztazích, s životem, tam, kde smíření chybělo. A hlavně otevření se té hlubině naší bytosti. Otevření se hlubší pravdě, hlubšímu poznání a vyššímu vedení, abychom tu cestu naplnili optimálně. To jsme začali v tom listopadě, sešla se nás větší skupina a byli jsme takto v tichu a nabídli jsme toto ticho i zprostředkovaně na dálku, protože ticho je nesmírně důležité. Právě v té době chaotické, ve které už nějakou dobu jsme a ona graduje svým způsobem, tak jediné východisko, které je, tak je přes ticho. A to jsme zaktivovali. A potom druhé takové setkání bylo v květnu, kdy se nás sešlo tady v Praze 400. Na jednom místě 400 lidí, 25 hodin bylo v tichu a vytvořilo v tom chaotickém prostoru čistý prostor ticha. Prostor ticha, kdy každý to prožil sám za sebe určitým způsobem ve svém nitru, ale to ticho mělo velkou sílu, protože jenom přes ticho může promlouvat moudrost a přes ticho si uvědomujeme, co má smysl a co je zbytečné, co už můžeme opustit a co naopak tvořit a jak to tvořit. Protože když nevíme jak, tak nám zbývá jenom obraz toho starého a vracíme se ke starému. A ticho nám toto umožňuje. Takže to bylo druhé setkání s tichem. A protože všechno, co je projevené v trojnosti, tak třetí setkání bude teď v listopadu 16. 17. bude opět 25 hodin ticha, opět tady v Praze. A kolik se nás sejde, uvidíme. Ale záměr je dotvořit tu trojnost v tom, ladění se, otevření se tichu, je to naše vnitřní ticho, které nás vede do hlubiny a společně vytváří velmi silný prostor, do kterého může promlouvat z hůry, vyšší vedení z hůry v nás. A posilujeme navzájem sebe, když se setkáme, tak posilujeme sebe, abychom se každý dostali do svého energetického maxima, do maxima svého uvědomění. Takže to bude třetí, ale součástí tady tohoto procesu jsou i lidé, kteří vedou ostatní, kteří učí, kteří předávají poznání, zkušenosti, moudrost a přispívají k jejich šíření. A to jsme měli, jak sama si se svojí skupinou krásně a silně podporovala, setkání 30. března tohoto roku. A tento den v mém vnímání, a ověřovala jsem si to i
u různých moudrých, kdy vědmi řekli, ano, je to tak. V tomto datu se svým způsobem naplnila naše karma, naše společné cesty, možná osudovost určitá, že bylo nesmírně důležité setkat se v této skupině lidí předávajících a přispívajících k předávání a šířících tu moudrost a poznání. Bylo to nesmírně důležité také v tématu pokory. Protože jsme na tom setkání, jak jsme si mohli uvědomit, jsme se dotkli tématu pokory, mohli jsme si ho prožít, navnímat. A to je teď z těch témat, které vyznívají trošku vážněji, ale ono je velmi silné, to téma pokory. A znamená to pro nás, že ať už osobně nebo ve společenství se bez pokory nerovná se ponížení, ale bez pokory nedostaneme dál, bez pokory rozvoj není. A proto jsme si i v tom březnu museli projít, sahnout si na to, na tu pokoru, na to pokorné přijetí a smíření, že jsou věci různé, že jsou věci i jinak, než bychom si přáli, než bychom si představovali. To bylo velmi, velmi důležité a bylo to, i když jsme o tom tehdy nehovořili, tak to bylo takovým odrazovým můstkem pro tu naši další společnou cestu světla, šíření světla a umožnění světlu, aby mohlo přes nás proudit jasněji a silněji. Ty jsi mluvila o určité osudovosti určitých jakoby duchovních, já nechci říct lídrů, ale představitelů toho. Představitelů cesty. Tak. Poznání. Myslela si tou osudovostí třeba to, že je na čase, abychom se začali více spojovat a více spolupracovat a abychom se více navzájem podporovali? Nehledali, co nás rozděluje, ale spíš to, co nás spojuje? Naprosto, naprosto. A k tomu také toho 33. v roce, který součtem je také 3. Čili 3x3. V tomto roce je to jedna z věcí, která se jasně ukazuje pro nás velmi, pro lidi, kteří něco předávají, tak jak to říkáš, je velmi důležité, abychom se začali více sjednocovat. My jsme svým způsobem sjednocováni a setkáváme se, společně tvoříme, ale toto společné tvoření by mělo dozrát k mnohem silnější formě, protože my víme, že tu sílu, zvlášť když se sjednotíme, že tu sílu tvořit pro dobro vyššího celku máme a že ji neseme. Protože je tam i určitá zodpovědnost naše. Když předáváme, tak my ovládáme životy lidí. A tím pádem máme i možnost vnést více světla i jim umožnit, aby to světlo více působilo v jejich životech tím, že my se budeme setkávat, podporovat a hlavně společně tvořit. Ta společná tvorba je důležitá. V březnu jsme si sahli na to, že jsme byli hodně v naladění. A ono to v podstatě v mém procítění tak bylo. V tom smíření to tak mělo být, protože jenom procítění srdcem přetváří rovinu mysli. Jenom procítění, to, co procítíme v srdci, to se stává skutečností, novou skutečností. Proto toho 30. března prošlo takhle. A připravujeme, ale je připravováno teď druhé setkání těchto osobností, a to na 12.12. v tomto roce, který je tedy součtem 12. Zase samé trojky, 3 Zase trojky. Zase samé trojky, ale tentokrát 3 12. Tři dvanáctky, což je naplnění osudovosti pro celé lidstvo. Je to datum, které i teď, když se na to datum ladím, tak cítím tu obrovskou sílu, až mě dojímá. Je to v mém cítění, v mém vnímání datum přerodové, které vlastně určuje také současně se všemi ostatními daty a těmi
přechodovými fázemi, těmi stupinky, kterými teď procházíme každou chvíli. Ale toho 12.12. je v mém vnímání naplnění. Protože je to tisíciletí. Je to uzavření, je to tisíciletí. Naposledy toto datum bylo 12.12. v roce 12 našeho letopočtu. To byl impuls a teď je naplnění, kdy byly vlastně ty jedničky. Tři, třikrát jedenáctka. A teď máme třikrát dvanáctku. A ta zase nabízím jenom svoje poznání, svoje vnímání. Pro mě to třikrát dvanáctka. Dvanáctka je cesta ducha. A v tomto datu se připravuje, otevírá, aktivuje, tak jak je připravovaná celou dobu, aktivuje se cesta ducha. Otevře se. Tak, jak je to možné, tak, jak to bude možné, jak to z hůry bude připraveno nebo projeveno. Jestli jsem srozumitelná, protože já si rozumím, že? A to neznamená, že mě rozumí diváci. Já se dokážu představit, když to přepíšeme do služení té skupiny, že tam vlastně budou duchovní průvodci ve fyzickém těle. Takže to bude takové jakoby sjednocení těch duchovních společností, komunit, duchovních uhlů pohledu a duchovního způsobu života. Tak těch duchovních je tady, nebo spirituálních průvodců je tady hodně. Takže takové jakoby sjednocení nebo takové spojení se aspoň v tom momentě, že abychom se dokázali spojit do budoucna. Ano. Že vlastně všem těm různým duchovním směrům a duchovním skupinám může přece vládnout jeden společný duch, který je nad tím. Nad všemi. A který vlastně je o té lásce a o pokoře. A moudrosti. A moudrosti. Ano. Abychom si uvědomili, že všichni, ať vytvoříme jakoukoliv verzi cesty, vycházíme ze stejného společného základu. Ernestinko, my jsme právě teď po takové zvláštní fázi, kdy vlastně velmi často odchází lidé, buď nám blízcí, nebo všeobecně známí, teď odešel Karel Gott. Jak vnímáš současnou náladu a atmosféru a vůbec energii mezi lidma? A co si myslíš, co bychom měli řešit? Tak jako národ, jako lidé žijící na tomto území, nebo v těchto energiích, protože tady jsou jiné energie, než třeba vedle v Německu. Čili jaký bychom měli řešit téma a jak to všechno ty vidíš? Ono, obecně se těžko dá říct, jaká je nálada mezi lidmi, protože je to různé, ale co vládne třeba i ve vztahu k odchodu různých osobností, ať už z osobního života nebo veřejného, tak se nám projevuje často téma bezmoci a bezradnosti, ano. Takového vákua, určitého prázdna. Často to říkají i lidé, kteří jsou na cestě, kteří jsou velmi otevření, tak říkají, já mám pocit takového prázdna, takového nic a nevím, co s tím, co to znamená. A chtějí razítko, že je to v pořádku. A je to v pořádku, ono nás dění v našem životě osobním nebo veřejném, nás v mém vnímání vede velmi silně k tomu, abychom si uvědomovali hodnoty. Jaké jsou skutečné hodnoty života? V rodině, u sebe. Čemu dáváme svoji životní sílu? Jestli ji někde plýtváme, tam je nám sebraná. A nebo se rozhlížíme potom, co bychom mohli smysluplného tvořit. A v této souvislosti moje vnímání říká, že nás tato témata vedou k tomu, abychom se spojovali. Opět to sjednocování je naprostou nezbytností. I ta dvojka nám to dává. Nadcházející dvojka. A zároveň i teď ten 12. měsíc, který za chvilku bude, tak nám to také říká, že bychom tu dvojnost, kterou většinou žijeme, to buď a nebo, buď jsem skvělá, nebo jsem úplně nemožná,
jak řešíme, hodnotíme, abychom ji doplnili o ten třetí rozměr do trojky, abychom byli celiství. Protože když jsme jenom buď a nebo, buď já nebo ty, buď jsem já důležitá nebo ty jsi důležitý, tak nebudeme nikdy šťastní. Ale ta trojka říká, my jsme důležití, my jsme oba skvělí, my všichni jsme součástí naší cesty. A tak já vnímám, že nás život vede, abychom se posouvali do té celistvosti, přestali rozlišovat mezi sebou a druhými. A je to i v rodinách, že známe to téma už dlouho, ale teď se naplňuje. Naplňuje se to téma, pojďme se postarat o to, aby nám spolu bylo dobře. A ten třetí prvek je, jak já to mohu udělat, jak já mohu přispět k tomu, aby nám v rodině bylo dobře. I to je jedno z témat, které vnímám už nějakou dobu, ale velmi silně se projevuje v tomto roce, aspoň na cestě, tak jak já se setkávám s lidmi, kdy si lidé více a více mohou uvědomovat, že oni jsou tím jediným tvůrcem radosti, spokojenosti a naplněnosti v životě. Každý z nás tedy. Čili opustit tu dualitu, buď láska nebo nenávist, ano, dobro nebo zlo, a dostat se do té trojnosti. To znamená, ano, my jsme rodina a máme myslet nejenom na sebe nebo na druhého, ale i na sebe jako společnost. Ano. A vidíš tady ještě nějaké téma, které si teď řešíme? Vidím, a je to úplně základní téma, které se týká celé cesty člověka, celé cesty vývoje lidstva, a to je srovnávání. Ano. Srovnávání se. My se srovnáváme neustále. Všichni to známe a děje se to naprosto spontánně v nás. Srovnáváme se jeden s druhým, ale srovnáváme se také s nějakým vnitřním ideálem, s nějakou vnitřní představou. A toto srovnávání se nám hodně ukazuje. Hodně se nám ukazuje, abychom si ho uvědomili. Protože dnes současně se vším tím děním je nad vším cesta uvědomění. Celá naše cesta, vývojová cesta člověka je cestou sebe uvědomování si do hlubších a hlubších rovin. A s tím je spojeno právě i velké téma základní, jedna ze základních pastí našeho nastavení, a to je právě to srovnávání. Srovnávání spojeno s hodnocením a s kritikou. Ano. A potom třeba s chvilkovou radostí, že jsem lepší, anebo se smutkem, že jsem zase ta horší. A přemýšlela jsi někdy nad tím, proč to tak je, proč lidi mají potřebu porovnávat, srovnávat, kritizovat, hodnotit? Moje poznání, tam, kam mohu sáhnout do hlubiny cesty člověka, říká, že je takto nastaven základní program našeho ega. Takto to máme úplně všichni lidé na celé planetě. Ten základní program ega říká, nejsi dost dobrá, když na sobě budeš pracovat, když budeš něco dělat pro sebe, budeš cestou poznání, tak budeš lepší. Budeš mít veškerou sílu světa. Na jedné straně je to pravda, a proto procházíme tou vývojovou cestou, vývojovými procesy, abychom opravdu se otevřeli té nejvyšší cíle v nás, kterou máme zatím hodně skrytou, ale ke které dozráváme. A na druhé straně, jak už to tak bývá, každá mince má ty dvě strany, tedy každá mince má tři strany, ale ta druhá způsobuje to, že je to pastička a překážka, kterou zdoláváme postupně, uvědomujeme si ji a vycházíme z ní jako vítěz. Vítěz znamená, opouštíme srovnávání. Ale je to skutečně nastavení základního programu našeho ega. Čili lidé, kteří hodnotí,
což jsou téměř všichni. Takže čím víc člověk hodnotí, tím má nižší anebo příliš vysoké sebevědomí. Ano, a možná se i více bojí, že není dost dobrý. Mm-hmm. No, i strach, že zase budu ta špatná, nás vede k tomu hodnocení. To je všechno jeden balík. Pro nás je důležité, že je to tak nastaveno, že je to součást toho, čemu říkáme Matrix, no? A my ho odhalujeme, my ho objevujeme a když si uvědomíme to základní srovnávání, tak je to velmi rychlá cesta ven z toho područí právě Matrixu. Že my se dostáváme do nadhledu, do té třetí strany mince. Ano, mít ten nadhled, být sám sebou, tím pádem pak člověk přestane hodnotit, protože je sám se sebou jakž tak spokojený, nebo je v sobě a nepotřebuje se srovnávat s ostatními. Je ve smíření s tím, jaký je, jaká je pravda teď, jaká je teď skutečnost jeho nastavení, rozvoje, schopností, možností. Toto smíření se, nikoliv rezignace, toto smíření právě určuje to, že člověk dostane nadhled, že se v něm otevře moudrost. A právě ta moudrost. Já jsem kolikrát v životě zjistila, že třeba když jsem něco hodnotila nebo soudila, tak mi právě chyběla ta moudrost, protože jsem neznala souvislosti. Třeba jsem někoho odsuzovala a něco se mi nezdálo, blablabla. A pak jsem třeba později dostala informace k tomu, proč ten člověk to udělal a jaký měl k tomu pohnutky. A já jsem si uvědomila, že vlastně nemám vůbec právo soudit nebo ohodnotit, kritizovat, když neznám souvislosti. Ano. Když nemám ten nadhled, když mi chybí ten vhled. Čili zjistila jsem, že všechno je to i o moudrosti, o tom, že čím víc člověk zraje, tím méně soudí, protože i když třeba nezná pozadí celé té věci, celé té příhody, tak ale říká si, co když to bylo takhle, anebo to prostě už vůbec nesoudí, protože tím nechce ztrácet energii a říká se, že je to zbytečný. Každý máme nějaký svůj příběh. A ještě, co je zajímavé, že v poslední době, jak jsme všichni v transformaci a řešíme si své dluhy minulosti, čili každý máme své bloky a ty bloky přicházíme a očišťujeme se, tak to už vůbec nemá smysl cokoliv soudit, protože to je taková rychlost a každý máme svý téma. Každý si řešíme, očišťujeme se z toho svýho, co jsme kde v minulosti, že si člověk říká, to je škoda energie, to je taková škoda energie, prostě stačí jenom být, protože nejenom, že člověk má tak jako tak málo energie, protože veškerá energie jde na všechny ty procesy, ale je to naprosto zbytečný, že také nedohlédneme k příčinám. Ano. Spoustu věcí právě, že je to přes celé věky, tak nedohlédneme. Ano. A nezbývá nám nic jiného než smíření a pokora a moudrost. A zároveň i tak, jak jsi říkala, že člověk soudí, že si taky prošla tou zkušeností, že si soudila. My potřebujeme těmi zkušenostmi projít, protože zkušenostmi dozráváme a i to je součást těch procesů vývojových, že bez té zkušenosti bychom se neposunuli dál. Takže já potřebuji projít zkušenosti, že soudím, abych se mohla od soudů a kritiky odpoutat. Jedno bez druhého není. Často mají lidé tendenci mít už jenom to příjemné, jenom aby něco těžkého nepřišlo nebo náročného na řešení. A to je vlastně jeden z našich omylů, že právě ta náročnější témata nás posouvají nejvíc. Ale ne vždycky to hned vidíme. Souhlasím. A čím náročnější témata, tím víc nás to opravdu posílí a očistí. A my pak moudříme. Ano. A otevíráme se cestě své duše. My vlastně se přerozujeme. Ten přerod, který teď probíhá, je přerod, kdy se jasněji, více dotýkáme své duše. A naše duše těmi zkušenostmi, kterými prochází, vlastně dozrává a vytváří v jemnohmotné sféře, vytváří prostor pro sestoupení ducha. Aby duch mohl být, náš duch, aby mohl být projeven.
A proto se musí ten proces naplnit, musí dozrát a každý je veden někdy intenzivněji, aby stihnul dotvořit tu svoji cestu, aby stihnul dotvořit a své jemnohmotné tělo. A k tomu potřebuje i vnitřní klid a mír. Protože bez vnitřního klidu a míru se tak nestane. Ano. Jak jsi říkala hezky, bez toho stíšení to nelze. Ano. Bez toho ticha. Ano. Mhm. Ernestinko, měla by si pro nás nějakou důležitou radu nejenom do příštího roku, který je s určitým velkým nádechem očekáván, ale tak celkově máš pro nás nějakou radu. A minimálně dvě rady. Možná stojí za to uvědomit si, že staré už neplatí. Staré procesy, staré formy, jakými jsme žili spolu, jeden s druhým, sami se sebou, staré formy tvoření, ta důležitost individuality, ta skončila, ta už není. Starý svět skončil, ten už prostě není. A nové ještě není. A připravujeme se na to nové, co nevíme, jaké je. Takže tady je důležité, abychom si uvědomili, že jsme i vnitřně vedení. Abychom důvěřovali vyššímu vedení, i když ho třeba nevnímáme. Ale když se odevzdáme s důvěrou, řekneme si, ať se děje to nejlepší, co se může dít pro všechny zúčastněné, to jsem i já, tak se otevíráme opět té optimální cestě, vyššímu vedení, které zná naši další cestu. A můžeme si zároveň uvědomit, že jsme tu jeden pro druhého, že si navzájem pomáháme. Pomáháme si, abychom tu cestu naplnili a mohli se posunout na spirále našeho vývoje o další stupínek dál. Jsme tu pro sebe navzájem, ať se nám děje cokoliv, abychom si uvědomili, že jenom společně můžeme projít, nikoliv jako jednotlivec. Čekáme jeden na druhého. A já přeji všem šťastnou cestu životem, naplnění, optimální naplnění svého osudového dění, svého osudového štěstí. Děkuji za pozornost.